Až to pusu, stojí za to. Noc jedem, hezky! Pryč, dobře. Pojď máme, zkusil. Pojďte, pojďte, hrajem, hrajem ho. Pojďte, probuďte, jo, jede. Taky nemají žádná. Jde tam důraz vrchu. Když se tak se probuďte, bo. Hezky! Ještě byl víš do dobrej. Pěkně, jo! Hezky, Aňo. Ještě ten Bondiak tam, co tam hraje. Hospodě, jak čepuje. To je ten. Já se si s kým se to je za bomboně, víš? Já taky ordinace. Jsem si myslel, super klub, že? Výborný to je. Pojď si! Taky, ale je malinký. Kusnička ty, ale přitom super klučin. Ty vole, jako vypadá. Ježiš! Ty vole, ty si dejte ho tam už! Vítám to, jo! Už to Pragovka, do toho! Pragovka, do toho! Pragovka, do toho! Tak jedem, ještě jeden, pojďte! Oba! Jedem, ještě jeden, pojďte! Hurtičku, policiala! Pojď, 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 a to bude. Stando, jsou třice! Stando, je to tvoje! Čepilý balon, důra! Pleský balon! Pleský balon! Pleský balon! Pleský balon! Pleský balon! Pleský balon! Stano, je to tvoje! Dobře! Hezky! Pojď ještě hrát, Golman! Nevadí, Stano, dobrý, super! Jedem! Jdeme! Pojďte, pojďte! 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 Že? No, to byla. Už tam vol? Obemakej! Důraz! Duha, duha! Pojďte, pojďte! Doma! Pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte! Jeriku, jděte mu! Sanda! Dobře! Dobře, Sando! Sando, se sype! Hlavou! Koukám, no, uprav se! Uprav si to! Když do něho perou, tak si postupně odpadávají kusy. Jedeme, ale jeden! Dobrý můžem. A ty ve půlka týmu tkaňčky. Ano. To je klasika. To je klasika. Taky byste to tam tu na holky domů. Jo, to nejde, to nedrží. Pojď Martinku, pojď. Eriku, pojď do prostředka, pojď hráče, jdeme. Rozběhni to, Eriku. Tam sám. Jdi, Jojo. Dobře, Stando. Dobrý. Ondro, Ondro. Stando, víš, že toho dám se vždycky do strany a on si tam naběhne. To nějak vymyslí. Pojď, Pašto, pojď! To šlo do něj, tyhle tvony od 20 kg. Hraj si tam s tím, ty. To je jako nočku. Jdi do strany, Bobe, na bin. Pojď, pojď! Tamhle. Maroši, ale počkej, spolu! Ano, dostáni to! Martinek, Martinek! Maroši, na těsto, na těsto! Na těsno! Pojď, pojď! Pojď o to! Tyba, dobře šel na něj. Pojďte zase, pojďte! Aby nabízí těta, pojď!
Dobře, Tobi. To je toho. Dobře, Jarda. Pojď, pojď, pojď! Pojď ještě, pojď! Ano! Ani! To nech pod nohou ten balón! Pojď, rozběhni to! Do nohy! Kurás! Vykáhle, čupej zpátky, ale! Zaber, natisni, zaber! Ti rozběhni to tam, jo, prosím tě. Už se hejtej! Co mi posunáš? Vy tam jít důrazu. Dobře. Nech to. Marku, pak se vzeš, že mají cít, a? Eriko. Hrají cít, trenér. Aro, vidíte si to tady. Posaví. Pojď. Pojď tam, ale. Pojď tam s tím Markem, vidíš to? Jiru. Udělej ho, právě ho. Do prkvače, choď do toho. Uraž to. Pojď, ježiši. Pane, výborně, pojďme. A balici, pojď. Ale uraž to, i znovu. Pojď, zaběhni tam. Pojď, Michale! Já jdu si chtěla tím! A už to rozdějete!
nevadí, dobrý. Vadí, postavíme se, kluci, příště to bude lepší, jeden, pojďte. Au. Pane, soucete, staň, pěli, soucete, jo. Tyhle, rozbění to! Je to dlouhý! Dojde tam kůru. Taky dlouhý, dejte! A pryč! No, důraz, důraz! Ještě! Důraz! Ještě jenom je! Jež! Ale neříkejte mu to. Žije v tom, že bude. Žije v tom, že bude. Jí, Jodra, jí! To nakopávaj! Říkám vám to! Au, au, dobrý stadník, klidu, pojďte Jaro, dobrý Jaro. Pojďte všechno nakopávaj, pojďte hrát. Pojďte, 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 sám, pojďte, sám, pojď. Sanda! A za ruky nemohl, když byl mimo. Když byl za, ty... No tak se podívej. Pojďte, jdete! Sando! Učí si pěnu!
Co to je? Jedna, ty křičí co daleko. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď, pojď. Ty nebrání, točíš, jo? Na těsto! Tam do kope toho levačkou, bacha! Do pohybu! Jo. Dej to tam! Kde stříle, Stando, ty do brány! Hezky, Stando! No, má chyta to. Hezky! Wow! Pískej to ale taky! Pojď, Miku, pojď! Marta, pojď! Stando, kope! Pojďme, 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 Pojď, Máden? Jo, jindy ne. Aj, aj! On má výkyvy, víš, ale jednou je... Jednou je Stando! To je skvělé, jednou... Pojďte, pojďte, pojďte! Zkazí to, neboj se ho! Pojď, pojď! Zkazí to, neboj se ho! Ještě! Na tím běží, běží! Ještě, ale tělo, tělo! Beru! Dobrý, já! Dobré. Dobré.